Dobrý den, dámy a pánové. Tady tohle je moje první video. Na mém kanálu budu publikovat rap a budu taky nahrávat, budu zkrátka natáčet herní videa. Ten důvod, proč to točím tady na lavičce, je to, že já nechci, aby jakýkoliv zkrátka jakýkoliv můj, abych zkrátka neměl, abych zkrátka nemusel se vypořádávat s návštěvama neustálýma od fanoušků. Autor beatu bude vždycky v popisku. By the way. Nejsem sice profesionální editor, ale dovedu aspoň si pohrát s videem. Všechny videa, dokud to neoznámím, tak budou editovány mnou, samozřejmě. Naschledanou, dámy a pánové. A by the way, pokud chcete, můžete dát odběr.